Nech to! Krásný den, přátelé, je nám velikou ctí vás přivítat u GTAčka. Dneska ne v blbnutí klasickým, ale dáme si 15-minutový deathmatch, takže uvidíme, kdo bude z nás lepší. Hrajeme to na ostrově svobody, což je tady ostrov štěstíčka, takže doufám, že to bude Lukášovo štěstíčko. Co? Tak určitě, já mám vždycky štěstí. Ty máš vždycky štěstíčko, že jo? Já tady pálím. Mimochodem, v té hře je ohromné množství různých módů, které za to fakt stojí a my je postupně teďko budeme zkoušet a budeme je nahrávat a hrát, protože to je, my jsme si teďko zkoušeli Mafia Work a je to hrozná sranda teda, musím říct. Je to super. Tam fakt je to o tom jako, tady máš cíl a snaž se, viděli prachy. Přesně tak. Tak, nicmé, teď už nebudeme zbytečně zdržovat, budeme si tady pořádně hezky střílet mezi sebou, co tady zametáš. A snad to bude co možná největší sranda. Mimochodem zapli jsme si tady policajty, aby to bylo ještě o to větší bžundáš. Kde jsi? Zamešťák. Ty, parchantě. Parchantína. Untala parchantína. Němi. Jsi taky ten vychcánek, který jenom čeká, jo, jako zalezlej za konťákem, s AKčkem. Jo, tak seš tenhle ten přesně, dobře, no tak to je bezvadný. Tak takovýhle milujem. Ne, já budu taky chodit. No, to, dobře ti tak, bezvadný. Ne, fízle míly. Fízle míl? Je, tamhle běží, tak to, u toho nebudu. Dá se dovnitř, ne, dá se dovnitř. Škoda. Dá se třeba... Buď někam tady vylíst nahoru. Vylíst? Vylíst, zálíst, podlíst. Přelíst. List? U list. Madr. Au, jau, jau. Jak je tohle kurňa možný? Brokovnice na dálku. Ty jsi mě zabil brokovnicí? Ne, boja. Ty jsi střílel. Jo, střílel, no, tak to nebyla dálka žádná, že jo? Dálka to byla prostě, a nediskutujme o tom. Hele, prosím tě. No tak nicméně zatím se tě to štěstíčko vyplácí, co? Jo. Ostrůvek štěstíčka. Když mám policajty v zádech. Policie v zádech. Bang. Ty groso. Bum tarada bum, jo. Bang bang. Utility bang. Hej, já chci jaký bumbácku. Wow. Ale ne do mě bumbácku, prosím. Hej, ty! Jeden. Zakop. Jsi štěpicoval. Mimochodem teda mě zbylo fakt úplně jako minimum životu, jo. To jsem rád. Náleží, že toho využijí. Kaj ty doby mi vznikla ikárně, ty zmetky. Běž! Kde je? Ne, on zalez za roh. Kulík jeden. Kulatej. Au. To máš za ty tvoje skováněný tam. Skováněný. Je dobře, že jsme dali ty policajty, protože pro lidi, kteří by se chtěli schovávat, tak je třeba vyženout ty policajti. Ten náměstí tady hrozně lidí. Tady jsem já. No, očivně to ví, dobře. Ten nejzmatenější tadyhle. Ne, to nejsem já. Vylez. Žádný granát. V pořádku. Au! Yes! Já jsem si říkal, co, hodil jsem, ale pak to byla docela dlouhá doba, tak jsem si říkal, ne, tak asi ne. Já jsem říkal, doufám, že to bouchá, já jsem ho vlastně držel, tak říkal, tak snad jo, no. Přesně na časování. Tak to bylo libový. Cíp. Hej. Ni. Ne, ale ve fakt? Od dvě babky. Už ne, ne. Já už ne. Kurde. Jsem tě ještě okrad totiž. Ty jeden mrňavej. Okrádat pána. Ty lidi běhají mateně. Au, počkej, moment. Já jsem si běžel pro pistoli, ty kurde. Jušmaria. Polda poměre. Sakryš. Ne, nikdo mě nebude zabíjet. Jsi zběžel tady pro pistolku, jo? Tak já si vezmu místo tebe. Dezertíček, no jo. To je síla. To byl pro mě. Přímo pro mě.
Jako ušitej, jo? Jo. Docela srandej ten deathmatch teda, obyčejnej. Přišitej. Au, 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 policie, policie. Kdo to tady hně? Kdo ti kde hníje, Lukáši, prosím tě? Jen abych věděl. Ty vole, granát, kurňa. Běž! Hop! Wow! Docela blízko. Docela blizou linko. Ježíš, po mně už jdou tři hvězdičky, to už začíná být vážný, Lukáši. To je dobře, oni se to uporazí. To je dobře, jsme dali ty policajty. Ty jsou takový jako, že člověka nutí se být v pohybu. Musí se otáčet. Au! Au, au, au! Aaaa! Ty furt zabíjí, sakra. Jsem začal. Jo, to je za ten tvůj dobrý začátek. Černý smoking. Smoking. Smoking every day. Černý smoking every day. Tak, přesně tak. Ach jo, to je sranda. Tady běží Alžběta druhá, tak vypadá. Au, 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 au. Mr. Alžbět. Co děláš? Oh aj. Yes, jsem tě zašel. Au, aj se. My jsme se zašokovali sami navzájem, jo? No dobrý, no. To je paráda. Jsou tady ještě nějaký zajímavější zbraně? Někde na druhém? Se nikdy neodhodlal tak daleko, takže. Neodhodlal. Lukas Rabík. Zajímavé. Já se jdu podívat. Třeba nějaká bazučička, kdyby tady byla. To by bylo dobrý, ne? Bázlučička, to asi ne. Počkej, tak na mapě, ne? To by to mělo vědět, nebude? No to asi bude na mapě, no. Je to je na mapě. Bazuka to je, člověče. Je tam bazuka, no. A dokonce dvě na dvou místech. To je vogo, no tři, vogo. Dokonce zápalný lahve tady jsou. Ale hrozně daleko. Už tam běžím. To je zmetek. Proč? Tak ty se tam bojíš, tak... Za to nemůžeš, že seš strabik. Musí si něco aspoň normálního. Tam tu jenom pistoli, já než si něco vezmu, tak ty mě zabiješ. No, to musí být rychlej, Lukáš. Tak jo. Tak, mami! Super, mám radost z tebe. Jo, to jsem rád. Šikula. Šik a úla. Šik, to jsem celý já. Šik lula. Ne lula. Excuse me. Ty seš lula. Co se tady fotíš, ty? Kráva, blbá. Tak jo. Bude po smíchu, jo? Tady se dajte dovnitř, hustý. No tak jistě. Tak jisto jistě přejistě. Kdo to kdy viděl? Jseš na vrchu, jo, hajzliku? No jo, už je to tak. Tatarída. Kulišín. Velká špína. Ty jsi na úplným vrchu tady, jo, ty. Parchantín. Parchatidlo. Jsi na vrcholku hor. Na vrcholku hor, jo. Au, ježiš, ne! Žádný vrchol. Jak jsem já jsem měl takových dobrých zbraní. No, ale bazuka se mi vypadla ty jeden. Nevypadl, no. Tak to by ti nepřenechal přece, ne? No, to je jasný. Víš, jaký to? Teď zemřu, vystřelím všechny rakety, co mám. Já jsem nevystřelil ani jednu. Je mi to jasný. Ti to jasný, jo? Tak to je bezvadný. Ach, jech ouvej. Ale už jenom, wow, 5,5 minuty. Já jsem tě viděl. Jau. Já to byl taky. Ty vole. Já jsem tě taky viděl. Tak to jsem fakt nečekal teda. To jsem rád, to byl cíl. Ty brďo. Ach, jich ouvej. Jsi říkal, že jako v pohodě tam tak jako stojíš? No já jsem nevěděl, že házíš granát totiž. O, tak já si házím kde, co? Jsem tě. Radši na mě nic jiného, než ty granáty neházej.
Bůh ví, co si odkaď vyloupneš. Já loupu do Perník. Perníček, jo, loupeš. No já. Ajajaj. Ty brďo. Kolik to je? Mm-hmm. No, pořád vyhrávám, ale už o málo. Přesně tak. Woo! Pizděc! Myslím si, že to tam někdo řekl. Wow. Jsi kráso. Je nebezpečné, jo? Jen tak mimochodem s tou bazukou. No, wow. Nech to, nech to, nech to! Sakra, dáme je! Ale ono to ještě vystřelilo. To kdyby to sejmlo. To by bylo super, ale nestalo se to. Já si myslím, že tam už to moc nebude. Jeden náboj. Tady se objeví určitě nová brzo. No, tak jo. Nová bazuka, objev se. Sakra. Dělej do kočí. Výborně, 7 nábojíčků. Tu bola. Stánek s bombami. Kam to lezeš? Já jsem přepad. Jo. Parchan, to je jeden. Mě docela zranil teda jako. No, když jsem říkal neplozu nahoru teďka, když tam na mě míříš. Sakryš. Jsem dostal od tebe hedičku, co? Jemu se jako nechce líst celkově nějak. A já jsem odešel o tom teď, protože já se potřebuji lékárničku, takže v klidu. Takže v klídu. V klídu. Klídu špídu. V Clevelandu. V Clevelandu, lezu nahoru. Lez si kam chceš. Hromotluku. Těm hromotluku. Ty jeden zrzavej kluku. Je po tobě policajt, ale nevadí. Po mně? Po mně jde, no. Shit, shit, shit. Shit. Shit, shit, shit. Parchante patronum. Oh. Oh. Už takový výběr zbraní, jo? Oh. Oh. Ty vole. Jen pojď loupat, Perníček. Z toho sedu na schody, z toho prvního nárazu. Náraz na zábradlí, pak na zeď. Jo. Já vajs. Chápu. Já vajsky, mám vajsky. Ty vole, raketa. Kde se vzala? Tu se vzala. Ne. Tu mě, ne, jsi nebezpečnej. Tu mě vyčmoudila. Ježišmarja. Došla. Nani, odstřelovačku mám, když tak jo, kdyby si... Jo, prýma, super. Dívil, co se ti to děje. Co mi to pálí do zadku? Co ti to pálí v zadku? Do zadku. Jo, do zadku. Hej, zavři zobák. Jo, já radši to nebudu skákat asi odsaď dolů, co? To bych asi nedopadl dobře. Skoč, to je dobrý. To je na to se myslí. Na to se myslí, jo? To má rezervu. Ty máš rezervu, prosím tě. Já mám ale rezervu. Už poslední minuta, Lukáši. Já jsem ale vejš. Nevadí, já jsem ti chtěl vystrašit jenom tak. Jo, moc se ti to nepovedlo. Decentně. Tíž Maria Luku v mlze, ty vogo. Nic nevidím. No, vida, skoro. Jej. Kráso. Dobrej let. Dobrej wow. Let, kamaráde. Wow. 23 vteřin, sakra, ještě vedeš, jednou bych šeles, chtěl... Sakra, vedu, no. Přátelé, kamarádi, doufám, že vám dnešní deathmatch líbil, my v něm budeme rádi jako pokračovat, ale určitě se hlavně koukneme na ty jiný mody, které jsou ještě k tomu zajímavější. Prozatím se mějte parádně, krásně a všelijak, jak můžete. A... Čekej, zhynout, jo, říkáš. A to je konec od nás. Mějte se krásně, ajajaj, vyhrál jsem. Prohrál jsem, sakra.